Tak jo, jdem na to. Čau lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Smashing Four a dneska nás toho čeká podle mě nejvíc za všechny díly. Dnešní díl bude hustej. Těším se na něj, protože máme si co říct a máme tady i co otvírat. Jo, lidi, dívejte na to. Tři normální běžný, který jsem otevřel v průběhu dneška a předtím přes noc 24 hodin se tam otvíral ultimátní orb, který mi padl 2 dny zpátky, normálně, klasicky, za to, že jsem vyhrál souboj, takže mám teďka otevřených nějakých, já nevím, 1400 orbů zhruba, protože už jednou mi padal přes 1000. No a to není všechno, protože jsme se delší dobu neviděli, takže si to tady trošičku zrekapitulujeme. Teďka teda v rychlosti otevřem bednu. Tam není nic, co by to potřebovali. Teď si otevřem ty běžné orby. Rytíř, to je pro nás fajn. Dál tady máme, OK, to se nám nehodí. A tady se nám hodí, satyr se nám hodí, dámy a pánové. Změnil jsem deck, jak můžete vidět, mám tam rytíře, satyra, kostlivce a rusalku. Od té doby, co jsme se naposledy viděli a močili jsem Smashing Four, tak jsem vám říkal, že jsem utratil nějakých 40 nebo 60 tisíc zlata. Myslím si, že 60, možná dokonce 80. To bylo tím, že jsem vylepšoval rytíře na 14 a rusalku na 7. No a musím vám říct, že to oproti tomu, co jsem udělal teďka nedávno, je úplný nic. Protože za to, abych dostal satyra na 12 a kostlivce na 13 jsem utratil 160 tisíc goldů a byl to mazec. A teďka ještě 2 dny zpátky jsem dal satyra na 13, což je další 40 tisíc zlata, takže jsem utratil 200 tisíc goldů. Wow, je to mazec, nicméně s tímto deckem jsem se dostal hodně vysoko, mám svůj nový rekord, který můžete vidět právě tady, dolů. A je to 2949, poslední den sezóny, což je vlastně neděle a potom to končí, myslím, v 8 nebo v 9 hodin ráno v pondělí, tak jsem fakt tryhardil v noci, snažil jsem se, hrál jsem fakt dlouho, jo, snažil jsem se na ty 3000, ale bohužel se to ještě nepovedlo tuhle sezónu, asi se to nepovede ani tuhle, uvidíme, jak nám to popadá, nicméně už je tam fakt těžký, lidi tam mají 15, klidně i 16, jsou tam na maxu prostě, mají 15, mají tam epický na 9, 10, mají tam zlatý na 11, prostě jako vzácný. Je to hardcore oproti těm mojim kartám, takže už se to bohužel nedalo dál, nicméně chtěl jsem vám říct, že jsem se dostal výš než předtím, jsem měl nějaký rekord 2800, no a teďka nás čeká otevřít ten ultimátní orb, ale ještě než na něj půjdem lidi, tak jsem včera hrál výzvu a na výzvě jsem dal 12 výher, takže si jdeme ještě napřed otevřít grandiozní výzvu, co tady máme. 11 000, to už moc dobře víme, že dostaneme, yes! 380 kostlivec, tak to je super, to se nám hodí, protože kostlivce teďka budu hrát stejně, tak satyra stejně, tak rytíře a doufejme, že nám padne aspoň jeden z nich v tom ultimátním orbu. Pokračujeme teďka v odměně za výzvu. Liška, OK. Ledová královna 120, ty kráso, tak to je hodně, to je hodně. Teďka myslím, že už nám padnou jenom 2 epický, protože vzácná už tam nebude. 120 na vzácnou, tak to je randál. Rakeťák 23. A upír 22, OK, fajn. Teďka proběhly i balanční změny, pokud hráváte Smashing Four, tak se na ně určitě koukněte, upír dostal trošku debuff, i ten rakeťák dostal debuff, celkem dost pádný změny, nicméně, dámy a pánové, jdeme otevřít ultimátní orb, položím si na chvíli telefon, držte palce, ať nám tam padne něco, co potřebujeme, prosím, tak jo, jdeme na to. 10 342 goldů a teďka začínají běžné karty. Yes! Pokud se náhodou někdo dívá ze Smashing Fouru, tak moc dobře víme, že rytíř není nějak extra silný, jo? Zase v těch balančních změnách lidi nedostal buff. A oproti ostatním běžným kartám na stejném levelu je o tom dost hůř. Nicméně já mám za něho vždycky radost, já ho prostě hraju od začátku, vy co sledujete už dlouho, tak víte. A toto mi fakt udělalo radost. My můžeme dát rytíře na 15. Uděláme to dneska, jo? Tak jo, pokračujeme dál. Stromák, 759, OK. A poslední běžná nejspíš. lučišnice a už jí mám 9000. Omega, omega. Wow, OK. Tak jo, jdeme na vzácný. 353 čarodejnice. Tak, to je mazec, ale tu asi hrát nebudu. 187, zase ledová královna. Jako by mi to říkalo, hele, zahraj si ledovou královnu. Tak jo lidi, a teďka epické karty. 50 šaman. Šamana můžeme dát už na 7. OK, tak to je nářez. Prosím, rusalku, pojď, rusalka, rusalka, rusalka. Škoda, ale je tady přízrak, 54krát. To je už taky hodně. Přízraka už můžeme dávat na 7. OK, tak toto je mazec. Dámy a pánové, aspoň je tam teda jeden. Bohužel mi teda na satyra a kostlivce chybí strašně moc karet. Fakt opravdu strašně moc karet mi na něj chybí. Na ně. Ale budeme se muset s tím nějak vypořádat. Prostě jsem udělal razantní změnu. Paladina už sice můžu dávat na 10, ale momentálně přemýšlím, jestli ho tam dávat nebo ne. A koho jsme tam ještě hrávali, tak byl kouzelník. Ale vyměnil jsem je z toho důvodu, že mají celkem méně životu, dávali menší damage. Takže více mi tam teďka hodilo toto. OK. Lidi, vůbec jsem nevěděl, že se to dneska stane, protože jsem spíš doufal v ty ostatní, ale 75 000 zlata, což je dohromady za poslední dobu 275 000 goldů za vylepšení. Já teďka naštěstí nějaký goldy zas mám, protože jsem hrál ty výzvy, máme něco i z toho ultimátního orbu, ale teďka mi ubyde polovina goldu, co mám u sebe, víc jak polovina. Tak to je nářez, jdeme na to. Wow. 180 poškození v základu, 1564 zdraví. Tak to je nářez. Ale když si prostě vezmu třeba satyra na 14, rytíře na 14, nebo když si vezmu rytíře na 14, kostlice na 14, nebo když si vezmu piráta na 14 a rytíře na 14, tak celkově sice tam má jeden ten hit za nic, ale prostě, jak víme, bohužel, není tak silný prostě. Chtělo by to buff, uvidíme, jestli s ním někdy něco udělá. Já v to stále věřím, ale já ho budu hrát i tak. I kdyby dostal debuff, ty vole. I kdyby mu sundali štít a nechali ho tam holýho s mečem, tak ho prostě budu hrát. OK lidi. Novej vylepšený hrdina. Jdeme to vyzkoušet do ranku. Tak jo, momentálně jsem na 2300, jsou tady silnější, protože nám začala sezóna včera, kdy to natáčím. Takže uvidíme, uvidíme. Zrovna je proti nám nějaký Čech, holčina asi, Peťula, Czech Geeks Clan, 2331, kolik má je tyho, 12? To je celkem hratelný, tak jo. Teďka chceme využít té rusalky, protože hnedka se nám po ní vrhnul a asi bude jistější si buffnout toho satyra přes rusalku a rytíř pojedí tam nahoru. Wow, krása, krása, super, ale má zombíka, což je špatný pro nás. Kolik má rytíř s rusalkou damage? 262, to je dobrý, to je dobrý. A zůstalo nám buffnutí na něm. Zůstalo na něm buffnutí, šel přímo po rusalce a nešel debuffovat ten boost, takže já můžu udělat toto a udělat tady, myslím si, že hodně velký nepořádek, tak jo, jdem na to. Škoda, čekal jsem to ještě větší, čekal jsem double hit do toho bombardáka, ale dobrý, dopadlo to dobře. Ty kráso, ten rytíř na 15, wow, Jožiš, ty jsi mě dal za 207. Je to jako, má už hodně životů, ne že ne? Tak, pořádnej damage za rytíře. Teďka jede lučišnicí, ta rusalka umírá vždycky jako hodně rychle. Za ní je potřeba nabuffovat ten tým tady v tomhle deku. Jinak pokud byste se ptali, tak ve výzvách stále hrávám ten stejný dek. I když teďka dostal celkem nerv, tak stále mi to s ním jde, jsem na něj zvyklý. Tak, zničíme už to, wow, to bylo teďka hodně myslet. Chtěl jsem už vypnout toho zombíka, aby nám nedával debuff, ale bohužel se mi nepovedl vůbec tak teďka, takže já se budu teda soustředit trošku víc na to už. Tak, satyr dole, ne, satyr není dole, OK, tak to je dobře pro nás. Takhle, lup, pěkně, paráda. Teďka tam sice hodí bombu na zem, která dává 274 poškození, což je dosti, ale myslím, že tohle už bychom měli v pohodě zvládnout. Lučišnice je na hit a Yeti je taky na hit. Teda ne kostlivcem. Kostlivcem samozřejmě ne. Kostlice totiž nemáme buffnutýho rusalkou. Tak. Lup. Škoda, nepodařilo se tam hitnout toho Yetiho, takže nám ale chybí poslední hit na něm. Teďka kdyby to ještě potočil tím Yetim, nebo potočila tedy, tak by to tam ještě dělalo velký nepořádek. Ten Yeti celkově je magor, ale teďka už to bude v pohodě. Dobrá hra. A zase se nám změnila arena. Která je vždycky na ty 2000 něco. A máme tady zpátky toho Ježka. Jsou 4 typ arény, od té doby, co jsme se neviděli. Tak jo, plus 30. A já myslím, že můžeme dát ještě jednu. Protože jsem fakt nadšený. Z toho, že máme nový vylepšení, takže mnohem víc mě to zase baví. Prostě za ten deck hrát. Tak. Usnutí, jasný. A my to teďka zkusíme takhle. Brý Rusalka dole, takže Berserkra už si nenabustí. Ale toho nejhlavnějšího nabustěnýho má, to je Satyr, že jo? Protože Satyr je s Rusalkou jak ruku v ruce, navždy spolu. Tak to bylo bolestivý, A já asi zkusím... To tady udělám. Zkusím to takhle, doufám, že ten Satyr hitne toho bombardáka tam, ale jistý si nejsem. Jo, dobrý, dobrý. Tady z toho asi nešlo momentálně vytěžit něco lepšího. Momentálně jede za Berserkra, tak uvidíme, co vymyslí. Ale myslím si... No, dobrý, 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 pohoda. Pohoda. Teďka udělám trošku jolo. Dám to takhle, abych měl nabustěnýho toho kostlivce a Rusalka poletí sem. Doufal jsem, že doletí až k tomu rytířovi, fakt jsem to zkoušel úplně na halus, aby to takhle dopadlo, ale... Stále mi nechává Rusalku naživu. OK, Rusalka přežila. Takže já tady můžu s klidem hitnout Berserkra a nabustit si rytíře, který měl hitnout toho bombardáka. Teďka jsme tady měli strašné misi a tohle není dobrý, On má strašně moc damage ještě momentálně na nás. Tak uvidíme, jak to dopadne teďka. Teďka mu sice boostnu Berserkra, ale dám mu velký damage, ještě do Satyra tam pěkně. No ale teďka za 220 tohle je špatný, Teďka může ukončit i hru podle mě. No, i když tam by na tom vytířovi nějaký damage zbyl. Uf, ještě že ta bomba se neposunula do těch našich. To dělá strašně moc, když se koukneme na toho bombardáka. 319 damage, jako to je nářez, Tak jo. Pojď. On se tam o něj zasekl. Ajajaj. No, tak teď záleží. Jako jednoduše by to mohl vyhrát teďka. Hezky se double hitnout o rytíře a přeletět až ke kostlivcovi, takže toto je klidně endgame a je to přesně tak, ty krása. Jo, jak vidíte, jde prohrávat i proti mnohem slabším a... Aj, to je škoda, Minus 38, to je strašně moc. Tak dáme ještě jednu hru, ať to rozsekneme, když to máme 1-1. Samozřejmě já třeba, když jsem teďka dával úplně to high score, který jsem se snažil, já jsem porážel týpky, který fakt měli 15-15, prostě jako... Záleží, jak se vám to podaří zahrát. My třeba teďka máme krásný start, když ho nepokazíme. Tak, krásný start. Nabustění 2, ještě skoro dokonce doletěla i ke kostlivcovi. A podle mě nabustění ti nejhlavnější, jako ten kostlivec je taky super, když je nabustěný. On prostě musí jít poslední, pokud ho nezabijou v té rozbité formě. Takže když je kostlivec prostě s nabustěnou Rusalkou, tak je to dost otravný, že tam stále je s takovým velkým damagem. Tak, teď jdem podamageovat tohle dva. OK. Tak, teďka jde Satyrem. Ten nám může vypnout Rusalku, jednoduše. A ještě je hitnout toho kostlivce, tak uvidíme, jak to vymyslí. Jo, je to přesně tak, A my teďka tady se budeme snažit dát co největší damage. Já to budu se snažit dát o Satyra. A ten aby letěl do toho goblina a tam ještě to podemižoval. Yes, přesně tak, jsem to chtěl. Nice. Paráda. Barbarka dole. To je strašně nechutný damage, hlavně když hraju proti barbarce na 15 nebo 16, to je nechuťárna hrozná. A goblin byl od balančních změn boostnlej. Byl mu teda trošku snížený damage, ale zvýšený damage z té pasivky, což je strašně moc. Takže když se odráží, tak nabírá strašně moc damage. Tady bych to třeba zahrál úplně jinak. Mohl se ohitovat o ty stěny mnohem víckrát a hitnout mi toho satyra. No a my teďka máme krásně nahozený tah. Tak. A poslední, co mu zbývá, je goblin. Lidi. Tohle bychom měli zvládnout. To nemůže udamageovat. Nemůže udamageovat rytíře s litrem a půl životu. Jako, jsem si to říkal, má se to tak, že pokud nebudu zlepšovat žádného hrdinu, tak si myslím, že ten rekord, který jsem měl 2949 nebo kolik tam bylo, tak není šance to překonat. Není prostě šance to překonat, a pokud nějaký nový boost neudělám, ale tím, že jsem dostal ty karty na rytíře a nějaký progres v těch kartách tam je, tak by teoreticky jsme se mohli posunout dál, protože když nic nebafnem, tak ostatní lidi buffujou, že jo, jsou na tom líp, takže je nereálný, abych se já posouval dál. Takže toto trošku dává naději, že bychom mohli poprvé dát 3000, protože za 3000 už je větší odměna, za sezónu. Tak, takhle to uděláme, ať se ještě bouchne do toho ježka a dá mu to tak. Super! Nějaký Michael Smashing Mom CZ, dokonce taky Czech. Smashing Mom CZ. OK, super, běžnej orb, ten si hnedka dám a potom na spaní si dám 8hodinovej. A lidi, pro dnešní video to asi bude všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Já jsem spokojený, jsem rád. Protože, jak víte co, z ultimátního orbu nám taky mohlo padnout nic. Mohlo tam být mohli tam být hrdinové, kteří se mi vůbec nehodí, takže mám radost, že to aspoň dopadlo takhle. OK lidi, pro dnešní video teda vše, pokud se vám to líbilo, tak tam určitě pleskněte like. Pro další videa si určitě zaklikněte i odběr a zvoneček a dejte mi vědět do komentářů, co byste teda ve Smashing Four chtěli třeba vidět. Určitě bude livestream brzo. Já už se na to chystám dlouho a chci ze Smashing Fouru streamovat i z Brawl Stars. Pokud jste neviděli Brawl Stars, tak se koukněte, teďka půjdu i natáčet z Brawl Stars. Takže tak, pro dnešní video ještě jednou vše, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau čau!